Ahoj, zdravím všechny. V dnešním videu mám pro vás výbornou věc. Je to technika, která uvolňuje oblast mezi obočím a při pravidelném používání dvakrát denně mám důkazy, že se lze zbavit i hluboké vrásky. A vy, kdo tam vrásky nemáte, stejně vyzkoušejte, protože je to velmi harmonizující záležitost. Nejdříve ukážu. Aby jsme lépe pochopili, zde tyhle svaly jsou trvale stažené díky naší mimice, že se často mračíme, tak se tam utvoří vrázka a obecně u většiny lidí bývá tahle oblast velmi stažená. Dneska nebudeme potřebovat ani hedvábné rukavice, ani nebudeme cvičit, budeme potřebovat lžičku, šálek nebo hrníček s velmi teplou vodou, a hrníček s vodou velmi studenou. Na začátek si natřete svůj oblíbený olej nebo krém na oblast mezi obočím. Potom ponořte lžičku do horké vody, teplé, tak aby vám to bylo příjemné. Prstama jedné ruky si takto zafixujte čelo. Položte ukazovák a palec na takové ty kostičky, na ty nejvyšší hrbolky čela. A mírně roztáhněte. Lžičku namočíme do teplé vody a takovými kroužky si změkčíme danou oblast. Noříme lžičku hluboko až ke kosti a na druhou stranu uvolňujeme všechny tkáně. Poté takto krásně roztáhneme do strany. Poté ponoříme žičku do studené vody. A to samé. Opět kroužky. Na druhou stranu a roztahujeme. Tak to opakujeme třikrát a vždy končíme studenou vodou. Děkuji za pozornost, mějte se krásně, ať vám to sluší. Ahoj.